Krásný den ze studia televize RTM+. Zdravím vás u nového vydání Zeptali jsme se. Mým dnešním hostem je sportovní legenda a také bývalý československý sáňkař pan František Halíř. Dobrý den. Dobrý den. Pane Halíři, my jsme se nedávno setkali. Setkali jsme se v rámci vyhodnocování ankety Sportovec roku a vy jste v rámci této ankety vstoupil do síně slávy. Jaké to byly pocity, když jste se tohle dozvěděl? No, abych řekl pravdu, ještě bych se tam necítil, protože ještě furt tak nějak závodím, dělám do toho sportu i aktivně, takže si myslím, že ještě to bylo brzo, že bych ještě mohl počkat. I přesto, že říkáte, že byste mohl počkat, co to pro vás vůbec znamená? Do ty síně slávy prostě už jdou lidi, kteří už něco dosáhli, což jsem udělal asi pro ten sport hodně. I ty výsledky jsem měl krásný, takže jsem na jednu stranu rád, že tam jsem. Jak jsem říkala, vy jste velmi úspěšný sportovec, legenda českého sportu, saňkování. Vy jste byl v roce 1968 účastníkem zimních olympijských her ve Francii. Jaké to bylo? Jak na to vzpomínáte? No, hlavně to bylo pro mě ohromný šok, protože vlastně já jsem se dostal na olympijské hry, bylo mě 17,5 roku a byl jsem nejmladším účastníkem vůbec naší výpravy a možná, že i celý výpravy, jako v tom Grenoblu z těch všech zemí. No, byl to pro mě šok, protože jsem byl hrozně mladý, neskušený hlavně, že jo. Neměl jsem ty zkušenosti, které už měli ty, řeknu, Urbanové, Hamříkové, kteří byli ode mě o 10, 12 roků starší a ta zkušenost mě tam chyběla. Kdybych ji měl, tak jsem možná byl ještě lepší. Pojďte divákům připomenout, jaké úspěchy jste si odvezl z těch olympijských her. No, tak v jednosedadlových saních jsem byl 20. z 86 závodníků a ve dvousedadlových saních jsme byli s panem Hamříkem 14. Vnímáte to s odstupem času, že účast na zimních olympijských hrách byl váš největší úspěch životní? Určitě jo, protože to je vlastně ten nejvyšší cíl každého závodníka, dostat se na zimní olympijské hry nebo vůbec na olympijské hry. To je prostě už ta nejvyšší meta, i když jsem byl hrozně mladý a pokračoval jsem dál v závodění, že já jsem pak ještě jezdil mistrovství světa, mistrovství Evropy, spousta mezinárodních závodů. Jo, takže to je maximálně cíl každého toho sportovce se dostat na olympijské hry. Z olympiády v roce 1968 jste si sebou přivezl zajímavou historku, ale také hmotnou věc. Mohl byste se s diváky podělit o to, o co vlastně jde? To můžu, protože my jsme vlastně nebyli přímo v Grenoblu, v olympijské vesnici, ale byli jsme ve Villard-de-Lans, kde bylo další středisko vlastně sáňkařů a sáňkařská dráha. No a ještě s jednou naší sáňkařkou, Olinou Tylovou, na Generaufovou, nás napadla taková myšlenka prostě sundat z těch stožárů, co tam byly ty olympijské vlajky vlastně, jako suvenýr vlajku. No takže to byl takovej trošku nerozum, no ale povedlo se, vlajku jsme teda dovezli domů a ještě jedna vlajka je v Německu, právě u ty Oliny. Já si myslím, že je to velmi zajímavý, je suvenýr. Někdy jsem se i dokonce dočetla, že ta vlajka nebyla nikdy praná, že je původní. Tak je původní materiál, takže byla uložená hodně dlouho, až teprve teďka vlastně na tu olympiádu v tom 2018 do Pyeongchangu mě požádali z olympijského výboru, abych ji vzal sebou, protože to bylo 50 let od vlastně Jirky Rašky, který získal tam v Grenoblu stříbrnou a zlatou medaili skokan na lyžích. Vy se tomu sportu věnujete stále, říkal jste aktivně, co si pod tím můžeme představit? Tak já jsem narukoval, když to řeknu, na vojnu v roce 69, jako mladý, vlastně už po olympiádě. No a v reprezentaci jsem byl 15 let, pak jsem vlastně byl jsem v Liberecké Dukle, nastoupil jsem do Liberecké Dukly a vlastně jsem pokračoval dál pak jako trenér v Liberci v Dukle a v roce 88 v 83. roce se Dukla sáně zrušili z důvodu, že nemáme podmínky a že nemáme sáňkařskou dráhu chlazenou. Takže se to vlastně v Liberci v Dukle rozpadlo, ale fungovalo to jako ty sáňky fungovaly dál, jako to byl takzvané družstvo různých, kde se ty sáňkaři, ty jedinci vlastně tam vraceli a byli podporovaní tou Duklou Libereckou. Jak aktuálně působíte v tom sportu? Vy jste trenérem? Tak, já vám to řeknu. Já jsem se k tomu vrátil asi po 7 letech, kdy jsem měl pauzu.
pak se jel Pyeongchang 2018 a to jsem měl na starosti celou olympijskou přípravu jako šéf-trenér celé reprezentace. Takže jsem vlastně, tam jsem měl kluky ze Smržovky, Brožové, Himana, Terezu Noskovou a ještě z Jistebska jednoho klučinu, takže jsem se vlastně tomu věnoval 8-10 let přípravy na ty olympijské hry. Ta jména, která jste vlastně teďka nějakým způsobem vyzdvihl, tak jsou určitě známá. Pojďme si říct ty úspěchy té dnešní mládeže a obecně, jak se jí daří. Jak byste to zhodnotil? No, my jsme takhle. Já jsem to ukončil s těma našima klukama v tom 2018-19 a měli jsme výsledky, jako dalo se říct, do 10. místa jsme závodili. Dneska, když ty kluci jsou do toho 17. 20. místa, tak prostě se dál nedostanou. Ono je to všechno o tréninku, o prostě přístupu k těm závodům, k těm tréninkům, takže a navíc měli jsme základnu více lidí, než je teď. I přes to všechno, co jste teďka řekl, je tady v Liberci nějaká vycházející hvězda? No, v Liberci teďka v současné době nemáme nikoho. Je to takzvaná Smržovka, pak máme v Ústí nad Labem, tam máme oddíl, kde máme vlastně dvě děvčata. Teď v současné době nám jezdí světový poháry a Anička Čežíková byla právě na olympiádě v Pekingu, jela za ženy. Pak by mě zajímala vaše činnost trenéra a závodníka ve spojení s vaší rodinou. Následovala vás vaše rodina? No tak to byl problém, protože jestliže dělá člověk vrcholový sport, tak ty děti vlastně, mám dvě děvčata, Martinu a Dášenu, že jo, Martin je 50, Dagmaře je 45, ale bohužel na to nebyl čas. Já jsem věčně byl ve světě, po světě jsem jezdil a ta rodina šla trošku bokem. Není vám to líto? No je mi to líto, protože se mě na to všichni ptali. Nemáš někoho nástupce? Říkám, no nemám, protože nebyl na to opravdu čas. Já jsem většina těch dnů z toho roka jsme byli někde v zahraničí nebo prostě mimo republiku. Ještě se pojďme vrátit jednou zpátky v čase, teďka ještě trošičku hlouběji. Myslím si, že je to velmi zajímavé. Kde jste vlastně přišel k sáňkování? No, tak to bude zajímavý. Já, než jsem se dostal k sáňkování, tak mě šlo hrozně dobře skákání na lyžích. Byl jsem tady u pana Bělonožníka, co tady byl dříve trenér v Liberci a i v Dukle. No a pak přišel nějaký pán učitel Loukota do Mníšku, kde jsem chodil do školy a ten dělal sáňkař. No a přišel jako mladý, že jo, jestli nechceme zkusit sáňkovat. No tak jsme prostě řekli jo, ale teď byl problém s dráhou sáňkařskou. Kde budeme jezdit, kde budeme trénovat? No tak jsme se vydali do Oldřichova na kopec pod Špičák, kde je vlastně v Oldřichově sedlo oldřichovský. No a tam jsme si našli prostě asi zhruba ani ne, no možná kilometrovou trať. Byla to taková cesta lesní, kde jsme si udělali prostě zatáčky. No a tam jsme začali trénovat a závodit. Takže Oldřichovák. No a jaká hvězda z vás vyrostla? No. Pane Helíři, já vám moc krát děkuji za rozhovor, bylo to moc milé. Děkuji, že jste přišel, nashledanou, ať se vám daří. Děkuji moc a přál bych těm sportovcům, aby se víc dařilo. Tak to byla další zajímavá osobnost z Libereckého kraje. Na viděnou se budeme těšit zase za týden.